Jdem dolů. Koupil jsem si fakt dobrý energy drink. Já taky, hele. Já taky, hele. Má penu. Normálně mi to zůstalo v ruce. Jendo. Nádhera, víš? No máme památku taky. Já Lukáš, končí to do kapsy, kdybych měla rýminu. O, a tu mám do školy. Ty se umíš rozvojit. Já bude takový teplo, tak to nebudu brát určitě milky. A já se umím rozvojit. Chceš cigaretku? Ano, na. Náhodou se mi tady moc líbí. Jo, věříš tomu? Ano. Teda tam jsem překonala strach, ale tam nahoře jsem překonala strach. A že já se bojím vejšek. Co? Děkuju. To bojím vejšek. Překonala jsem. No, to je dobrá, tak to se nevypadalo. Mě vám tady koupili cigáry, ne? Co jsi mohla koupit? Nemají. Jo, nahoře. Říkám, já mám strach z vejšek, jo. Ale překonala jsem ho, až jsem se podívala nahoru. Potom si zase říkám, když tady je to, pak se sem nedostaneš. Já jsem taky Jo, takže mě to zvědavost, vlastně jako po pohání. Dopředu. To ani nevypadalo, že se bojíte. Ne, já se bojím. A tak vidím, jak tam lítáte. No, tak... No to je. No jako, když jsi někde vysoko a já vidím pod tebou... Ne, 17. Žlutý štaus. Ledový čaj trošku. Ano? Dobré na to. No jo, jasně. Pozor, ať nespadne. A já už tam nejdu. Neplivat, neplivat. Ty jsi snad 18, že tam chodíš sám. A jo, tam můžeš být 18. Jej. Ne, tam... Přátelé, třeba zvonit, jak jsme na tom.